Hokejová Plzeň ještě nikdy neslavila titul, ale po léta patří k pravidelným účastníkům našich nejvyšších soutěží. Po sezóně 97-98, níž se v Městě piva slavilo páté místo, odešli do Prahy Bednář a Šrek a také Leška. K největším posilám naopak patřil určitě zkušený Petr Kořínek, který se vrátil ze švédského angažmá. Ve Zlíně skončil své hostování Španěl a Výhlavě Antoš. Osvědčená trenérská dvojice Radim Rulík a Marek Sýkora se mohla spoléhat i na řadu dalších osobností, brankáře Salfického, obránce Řezníčka a další. Jenže začátek soutěže zastihl tým v útlumu. Hned ve druhém kole si Keramici odvezli ze Sparty krutou porážku 3-11. Hned ve čtvrtém kole prohráli i na Kladně. Jenže pak pomohla veliká zbraň, domácí prostředí, které se stalo téměř nedobytnou tvrzí. V sedmém kole si přijel do Plzně pro porážku Vsetín a potvrdil, že na tohoto soupeře neumí zahrát. To se ostatně ukázalo v dalším průběhu extraligy, v němž uhrála Plzeň s mistrem 3 remízy a zůstala jediným naším týmem, který má se Vsetínem v české Staropramen extralize aktivní bilanci. Plzeň pokračovala ve vyrovnaných výkonech a brzy se vrátila do první pětky a dokonce útočila na čtvrté místo. Základním kamenem plzeňských úspěchů byly i vyrovnané výkony Dušana Salfického. Petr Kořínek potvrdil svoji roli vůdce týmu a stal se nejproduktivnějším hráčem Plzně v základní části. 47 bodů získal za 18 gólů a 29 přihrávek. V závěru ale přece jen ztratila Keramika trochu dech a jediný bod získaný v posledních třech kolech ji nakonec poslal na šesté místo tabulky. Plzeň získala stejný počet bodů jako páté české Budějovice 60, ale rozhodly horší výsledky ve vzájemných zápasech. To série Třince z Plzní byla na rozdíl od té předchozí na góly bohatá. Odstartoval ji po velkém náporu brankou domácích Jánoš. Ve druhé třetině se karta obrátila. Výborně bránící hosté během 1,5 minuty dvakrát udeřili. Vyrovnával obránce Jindřich a v zápětí zařídil vedení Plzně výtečný Španěl. U obou gólů byl agilní Straka. Výtečný zápas s velkým nasazením pak rozdrobila řada vyloučení a plzeňské dvojnásobné oslabení potrestal v polovině utkání domácí Folta. Díky skvělému Salfickému udržela Plzeň nerozhodný stav až do závěrečných minut. Když už se všichni chystali na prodloužení, přišlo překvapivé rozuzlení. Nejprve ujel Pospíšil Kartelimu a jeho gólovou přihrávku zužitkoval Augusta. Pak po Salfického zákroku poslal Vlček na steč Španhela a ten definitivně pojistil cenné plzeňské vítězství a vedení 1-0 v sérii. Odveta začala pro hosty skvěle. Gregořkovo vyloučení potrestal hned v první minutě Petr Kořínek. Přes inkasovaný gól ale Třinečtí pokračovali v hrtivém tlaku. Vyrovnání se dočkali až v úvodu druhé části. To pro změnu hráli s jedním mužem navíc domácí, Ujčík našel obránce Gregořka a ten se nemýlil. Za další dvě minuty hosté znovu vedli. Po Strakově parádě se přesně trefil Pavel Geffert. V polovině zápasu v další přesilovce šikovně tečoval Richard Král k Řegořskovu střelu a bylo po druhé vyrovnání. Divokou přestřelku ukončil ve druhé třetině po skvělém soulu přes celé kluziště Petr Folta. Obrovskou snahu domácích dokumentovalo 59 střeleckých pokusů. Vynikající Dušan Salfický zasahoval 48krát, přesto jeho výkon tentokrát k vítězství nepomohl. V poslední minutě už jen ze střídačky sledoval plzeňský gólman přesnou biliárovou trefu Libora Procházky do opuštěné klece. Třinec vrátil Plzně předchozí porážku 2-4 a vyrovnal sta série na 1-1. Třetí utkání se hrálo v Plzni pod taktovkou domácích. Drtivý tlak v úvodní přesilovce ještě ke gólu nevedl, ale v konci třetí minuty už produktivní Straka tváří v tvář Bíglovi nezaváhal. Králova odpověď přišla v závěru první třetiny, když před vyprodaným hledištěm, v němž se tísnilo 8700 diváků, hosté přece jen vyrovnali hru. Po změně stran šli svěřenci trenérů Sýkory a Rulíka znovu do vedení. Konstruktivní Pospíšil tentokrát nabil Antošovi. O
minutu později došlo ke sporné situaci na druhé straně. Atakovaného Salfického překonal Pletka a rozhodčí Havlík přes bouřlivé protesty celé haly gol po konzultaci s videorozhodčím uznal. Ve třetí třetině za stavu 2-2 najížděl Libor Procházka na Řezníčka. Hbitý plzeňský bek ale uhnul a Procházka se tvrdě seznámil s mantinelem. Přivodil si otřes mozku, který ho na 14 dní vyřadil ze hry. Rozhodnutí přinesly plzeňské přesilovky v závěru. Tu první 5-3 ještě Keramici nezvládli, ale v další už pospíšil spoza branky udeřil. I v tomto případě si vzal rozhodčí na pomoc video. Plzeň si odnesla cenné vítězství a ujala se v sérii vedení. Do čtvrtého utkání, které už mohlo rozhodnout o plzeňském postupu, nastoupil Třinec bez obránců Procházky a Kantora a s mladým Lakosilem brance. Toho překonal hned první ranou zápasu Augusta. Pak ale nachytal kartely ranou z dálky Dušana Salfického a začínalo se znovu. Přesilovce potom zafungovala spolupráce dvou slovenských kolegů Daňa a Jánoše a hosté šli do vedení. O 2 minuty později přidal třetí gól třinecký během 9 minut Viktor Ujčík a do plzeňské branky se místo Salfického postavil Hudáček. Střelecké dostihy pokračovaly, Pospíšil snížil na 2-3 a také Lakosil se stěhoval z branky. Nahradil ho Bígl. V 16. minutě zvýšil po Karteliho přihrávce Aleš Zima na 4-2. Za dalších 22 sekund snížil znovu na rozdíl jediné branky Straka. 7 gólů střelených za 14 minut znamenalo druhou nejvyšší gólovou úrodu během jediné třetiny v historii play-off. Na 8. gól se pak čekalo až do 34. minuty. Plzeň nezvládla hru v dvojnásobném oslabení a po králově asistenci ji potrestal Folta. Definitivně poslal domácí do kolen Peterek. Pak už bylo všechno jasné, po vítězství 6-3 se série stěhovala do Třince k 5. střetnutí. V rozhodujícím utkání padly 4 z 5 gólů z přesilových her. Skóre otevřel po Daňově přihrávce obránce Kuntoš. Plzeň pak měla několik šancí, ale znovu doplatila na oslabení. Řezníčkovo vyloučení potrestal střelec série Petr Folta. Hosté museli otevřít hru a začít hrát vabank a skutečně se jim podařilo snížit. Její gól dal samozřejmě v přesilové hře Kořínek. Závěr ale patřil domácím. Karteli zvýšil ve 43. minutě na 3-1. A 6 minut před koncem po nejkrásnější akci zápasu uzavřel Lubomír Sekeráš po akci slovenské jízdy účet utkání na konečných 4-1. Já bych řekl, že rozhodla taková větší vůle po vítězství od nás a že Plzeň, dokud měla sílu a brankář Salfický chytal na jedničku, protože měl průměr 96,5 snad, tak jsme se trošku trápili, ale když v Plzni ubyly síly a naše kombinační hra se začala znovu prosazovat, tak jsem věřil, že mužstvo to zvládne a z taktického boje a i z takového prostě hokejového umění jsme předvedli víc a proto jsme vyhráli. V nejdelší čtvrtfinálové sérii zdolal Třinec Plzeň 3-2 na zápasy. Nejproduktivnějším hráčem se stal Petr Folta.